Vítám vás v Luhačovicích v hotelu Augustiniánský dům. Kdybyste hledali v Luhačovicích něco lepšího, nenajdete, to je prostě luxus. Máme léto, lidi jezdí na kole, na bruslách, lozí po horách, plavou. Když slezou z kola, vylezou z vody, dostanou hlad, tak pojďme grilovat. A dneska si ugrilujeme hovězí svíčkovou na šalvěji. Tak, nakrájí maso. Na kousky, záleží podle toho, kolik nás bude. Tak já si udělám takové čtyři větší kousky, abych měl přichystané. Aby mě to na tu jehlu pěkně vlezlo. Nasekám šalvěj. Šup. Šalvěj. Přidáme francouzskou hořčici, pokud možno dijonskou. Ta tam dá dobrou chuť a šmak. Barevný pepř, nemusí být drcený, rozletíme si ho v moždíři. Uzenou mořskou sůl. Je lepší dávat tomu větší chuť a potrhne to grilování, ale můžeme dávat klidně obyčejnou. A na závěr tam přidáme olivový olej. Takhle připravené pěkně rozdrtíme. Pěkně se to promíchá, rozmačká, pustí to ty chutě toho masa daleko víc. A zase nemusí to být úplně rozmačkané, aby z toho bylo nějaký pesto. Klidně tam můžou být kousky těch bylinek. Tak, takhle připravenou marinádu na maso si vyškrábneme do mísy, do které následně obalíme v bylinkách masíčko. Dlouho se to v tom nakládat nemusí, hovězí maso má svoji specifickou dobrou chuť, kterou můžu takhle potrhnout pouze krátkou marinací. Nachystám slaninu, do které budu jednotlivé kousky obalovat. Kusy jsou velké, takže ty dva plátky té slaniny tam mají určitě svůj důvod, že do jednoho by se to těžko balilo. Nakrájet nějaké malé kousky a hodit na grill, to umí každý. Přidáme ještě kousek, protože vidím, že když se to smotalo, tak je to akorát na těch pět kusů. Cuketa. Stočit. Vezmeme jehlu. Tak. Takhle připravené masíčko můžeme rovnou šoupnout na grill. Ideální na tohle jídlo je spíš plynový grill než na dřevěné uhlí. Kvůli tomu, že líp dosáhnete vyšší teploty, má litinový rož, který se, když se nahřeje, tak to teplo daleko díl udrží v sobě a víc to sálá. Tenhle grill jsme si vybrali u firmy Technoklima. Takže, když se na to kouknám, můžeme otočit nějakých 10 minutek a bude to hotový. Tak zatím si poklidím a připravíme si salátek. K tomuto jídlu jsem si vybral spíš takové listové salátky, kripsy, ledový salátek, polníček. Protože se to víc tak hodí k tomu hovězímu, aby byl tak jenom takový lehký, křehký salátek, který dochutím olivovým olejem a malinovým octem, který je dělaný opravdu z malin. Není to žádný ochucený ocet, je to opravdu
dělané z malin. Tak mrška uletěla. Ještě ho trošičku přisolím. Obyčejnou solí to stačí a vlastně budeme se blížit do finále. Zkontroluju špíz, jak je na tom. Ještě ho pečeme pěkně ze tu slaninku, ať je pěkně vypečená a budeme moc podávat. Na podávání máme takovýhle speciální talíř se stránkem a salát přidáme. Máme tady trošičku balsamika z chili, které tomu hovězímu dá takovou zajímavou tečku. Maso je hotové. Dáme na talíř a příště si uděláme klasické vepřové kolínko. Partnery grilovačky jsou Voma. Maso uzeniny udíme pro vás. Augustian Life. Zážitky a trvalá inspirace pro váš život. Technoklima. Váš prodejce grilů, krbů a krbových kamen.